nevím, já myslím, že tady je normálně tráva, bych to vůbec neřešil. Ale myslím tam, jak on couvá. Jo tam, jo tak tam je ten, tam je nějaký, jak se to jmenuje. Tam je ten Jilík, ne? Tam má ty klady dlažby. Tady se cigánským. Tady na tom, asfaltu. Která nebude psát, že? Když si bude chcete na tu seru, protože bude se to sraní na lovu. A to se tam odvezl, že? To uložení horní nebo? Jo, je to tam.